Ahoj, jsme na aukci skladu v severní Kalifornii. Dneska jsem koupil ten sklad za $2,500. Myslím si, že tohle byl super kluk. Na tohle jsem čekal celých 20 let, si myslím. Tady to otočím tak 3 až 5krát. Jo, pojďte, třeba ta petflaška, jo, zrovna. Je to nějaký Kentus, ale myslím si, že takových $25-30 to půjde hned, takže se o to ještě líp porvou. Jo. Nějaký tuningový speciální tapece z Mazdy 323, to bude 100 až 150 dolarů. Hej, políš, nějaký modelář ještě, ježišmarja, mám takovou radost, to bude, tohle byl můj sen, tahle garáž.